Hele, ho to poněm. Čus, z dalšího švedejka, z dalšího Minecraftu, z dalšího Infinity Roomu a tentokrát já už doufám, že tohle bude finální díl na tuhle tu mapu, protože minule ten puzzle to bylo lidi strašně dlouhý, fakt jsem já sám to nečekal, že to takhle bude jako úplně takhle dlouhý. Nicméně dneska bychom teda měli dodat na tuhle tu mapu, kde teda momentálně v tuhle chvíli se nacházíme teda ve virtuální realitě nebo spíš v místnosti, kde se tahle ta mapa vždycky nebo tahle ta místnost se vždycky přetvoří na virtuální realitu, na úplně kompletně jiný místo, což je úplně mega hustý. Pokud jste neviděli předešlý dva díly, tak se určitě na ně kouknete, ať víte, co, o čem ta mapa v podstatě je. A samozřejmě můžete lidi hodit i like na toto videjko, budu za to strašně moc rád. A samozřejmě nezapomeňte i hodit odběr, pokud ještě neodebíráte ten kanál. Určitě lidi můžete zvážit členství, kde tady máme v plánu, že bychom dávali jedno videjko denně dřív pro členy, takže můžete potom prostě pořádně flexit před ostatníma vašima kámošema, že jste viděli videjko dřív. Takže to je úplně úžasný. No ale my se jdeme do toho pořádně vrhnout, pojďme tady hnedko si dát ten parkour stačí, když hodíme tamhle krásně do toho kompu a uvidíme, jak to dopadne. Čuž to na to, jak se nám to tady krásně přetvoří. Dobře, vypadá to, že máme tady teda jako pár levelů a není to nějak jako extra dlouhý, počkej, jenom 5 levelů, jo. Tak to bude celkem easy, hele, čuž to na to. Nechci říkat teda jako úplně to, počkej, já teďko přemýšlím nad tím, jestli to náhodou není jako, že jeden level, že máme jakoby celý tohleto, jo. Vypadá to, že asi jo, že se to v podstatě potom bude neustále stěžovat, jo. A jak si už můžete všimnout, že já už to tak krásně labím hned na začátek, to je fakt úžasný, že jo. No a hele, pojďme teda konečně se jako vrhnout dál, zatím je úplně to tady v pohodě, žádný hroty tady zatím nemám, pokud mi nespadne Minecraft, že jo. Jakože fakt vůbec lidi nechápu, proč mi Minecraft spadnul zrovna v moment. Počkej, já jsem úplně na začátku, to si děláš legraci, nechápu prostě, proč ten Minecraft spadl zrovna v moment, kdy jsem zrovna dělal jako parkour, když to není jako nic extra složitýho, co si budem. Jako jak může parkour mít hrozně velký vliv prostě na můj počítač, asi nejspíš počítač jenom nechtěl vidět, jak já to tady úplně totálně lamím, tak radši ten počítač rovnou jakoby řekl, že kámo ne, prostě ty to hrát nebudeš, jo. Takže hele, vůbec bych se tomu nedivil, co si budem. Hele, takže ale dobrý, jsme, jaj, to je to z tohleto, v uvozovkách plotový parkour, to úplně to tady taky nesnáším, dobrý, úplně v pohodě. Co je tohleto, kámo, to třeba vůbec jako neznám, to třeba vůbec tahle ty novinky neznám, z toho nového updateu, že jo. Ježíš má, ne, neříkej mi, že tam bude potom v obskakování. No, hele, uvidíme, jsme tady na tohleto, ne, moc to hejbe, já už jsem si myslel, že to hejbe, trošku mi to tak trošičku přišlo, no. Ok, tady si asi nejspíš budu muset udělat cestu já sám, což podle mě by, jaj, takhle. Ok, tak to bude ještě vtipný, hele, sem, hop, ne, skvělý, to je špatný button, nebo ne, kámo, no tak tohle mi ani neříkej, já se fakt vždycky musím jenom prostě trefit přesně v tom, tam, kam bych měl jako tohoto si otevřít, jo, počkej, hele. Skvělý, dobře, jsme tady tudy a skvělý, hlavně dobrý, že máme checkpointy na tom, kdybych já checkpointy na tom neměl, tak by to bylo fakt, ne, fakt by to bylo v řití, jako co si budem, takže, hele, zatím v cajku, a moc to v cajku teda není, jako, hele, počkej, teda sem, ne, proč se nerozběhneš prostě, on se prostě nerozběhne, jako, rozumíte tomu, on se prostě nerozběhne, takže, takhle a, ne, ne, on prostě já si řeknu, ne, prostě já nikam skákat nebudu. No, dobrý, jsem tam. Checkpoint, děkuji ti. Cože, přes sklo? OK. Hej, ale rozhodneš se třeba vyskočit. Dobrý, konečně. OK, toto je v pohodě, přeskáčem. Jako zatím to není tak hrozný, jo, takže díky bohu za to, jo. Ale obávám se toho, že třeba pátý level třeba vůbec jako nedám. To potom bude jako asi obří pain, teda, no. Skvělý, mám tady ta poslední část. Easy. Jo, takhle pozor na trapdoorek, budem skákat, jo. Easy, hele, pohoda. Level 3 z 5. Fuh, ok, tak jdem se o to vrhnout, takhle hezky po skle na začátek, pozor, co to tady bylo napsáno, takže vlastně můžeme tam potom s tou hlavou úplně totálně v pohodě, jasně, hele, vidíte to sami, jo, dobrý, máme to, easy, hele, dobře, další obskakovačky, které ale nevypadají zase tak těžce, takže by to nemuselo být zase tak hrozný, já to tak či tak jako nedávám, očkej, ne, už jsem na konci, sakra, dobrý, mám to, easy, tak se ale dostat aspoň na ten konec, kámo, prosím tě, ne, vyskoč, to je tak těžký vyskočit, jako občas mi to tak přijde, že je fakt těžký, jako, že prostě ta postava prostě jako řekne si, ne, já skákat nebudu, no, jako třeba, no, kámo, tak ty schody jsou jak hezky slime block, který vlastně vás vůbec nikam nevytkopne, tak skvělý, dobrý, a už je skoro poslední čas a máme to, jo. Hele, počkej, tak to se budu se muset nějak rozběhnout, ne, no, chtělo by to, no, nebo takhle, easy, tak je to v pohodě, tak skvělý, poslední část, máme tady krásný jakovýhle schody, který jsou úplně totálně na prd, dobrý, a už jenom tyhle ty žebříky zase, jaká je
úplně totálně nesnáším. No tak, no, já úplně nesnáším žebřík lidi. Napište mi že do komentářů, pokud taky nemáte rádi žebříkový parkoury, protože já to fakt nesnáším. Už od začátku, co prostě natáčím, tak jsem to vždycky říkal, že to nesnáším, je to úplně totální pain. Tak, kde jsem se prosím tě nahoru, hezky, pojď tam vyskoč takhle. Skvělý. 4 z 5, to by už snad mělo být zase těžší, tak doufejme, že to nebude nějak extra hrozný. Zatím teda takhle krásně tady skáčeme přes tenhle ten led, hele, obskakovačky s ledem, tyjo, no tak to je docela jako pain, ale dobrý, nejde to tak jako hrozný, ta čtyřka. Kámo, hele, takže já jsem musel pozvat teda kam přesně jako skočím, hele, jsem tam skvělý, tyjo, hele, už jsem skoro na konci, to teda jako nechci říkat, ale na té trojice jsme teda padali daleko víc teda, jo, hele, hop, slime block skvělý, a už jsme na finále, jo, já zírám, tyjo, hele, hop, ne, sakra, jsem zpomalil, tak to ne, dobrý, jsme tam, a hele, poslední, dobrý. Dobrý, a už 5, takže level 5 z 5, no tak počkej, tady máme teda Soul Sand, to se mi moc nelíbí, protože ten většinou teda jako hrozně zpomaluje, že jo, takže to bude hodně špatný, ale zatím v pohodě. Trapdory, které jsou daleko od sebe, okej, v cajku, co máme tady, 4 bloky, tyjo, dobrý, v cajku, dobrý, obskočil, ne! Mám to, obskočil jsem to, jdeme dál, hezký checkpoint, díky. Kámo, co jsou nervy prostě, když už máš takhle tohleto finále. Ne, slime block. Čím byl problém, dobrý, já si taky říkám, čím byl problém sakra u toho slime bloku. Tak jsem nepochopil moc jako no. Dobrý, op, skáču si tady, pohodička, slime block, easy, to je v pohodě, co to je. OK, hned na finále tady máme žebříkovej parkour, no to je fakt taky skvělý. Dobrý. Ne, a mám to, prosím, jo, máme parkour za sebou, kámo, tak to bylo pohoda, jako očekával jsem, že to bude daleko těžší, nečekal jsem, že to bude takhle v fulzovkách jednoduchý pro mě, jako jo, jako 10 minut mi to zabralo, takže myslím si, že opět to tam je v cajku, jo, pokud vidíte nějakou jinou časomíru, tak prostě pro mě to trvalo 10 minut, pohodička. Máme tady teda poslední část, což je teda kombat, takže jsem docela dost zvědavej, co tam na nás čeká, protože, no, už očekám, že tam budou nějaký úplně šílený hordy monster, takže... Dobrý, no, tak jsem na to fakt zvědavý, no, uvidíme, hele, šup, to tam, kombat a uvidíme, co se nám tady teda vytvoří, podle mě nějaká malinkatá arenka, jasně, tak co dostanou schválně za, počkej, i mráčky se nám tady udělají, jako, aby se neřeklo, že jo, okej, hele, tam tady nějaký věci, teda, který si můžeme rovnou vzít pro sebe, zatím teda jako ty nejhorší věci máme, jo, počkej, do nějaký ty hvězdičky, no to bude hodně zajímavý, hele, next wave, jdeme teda na waveku první, tady tohohle zombíka zabijem, skvělý, další, možná ty hvězdičky znázorňují, jak je to jako těžký, nebo já nevím, jako co ty hvězdičky jako mají znázorňovat, ale uvidíme, no. Doufám, že teda časem budeme dostávat jako nějaký i lepší armor, protože ten, co tady jako máme, tak ten je fakt jako, budeme dostávat. Ten, co máme jako momentální chvíli, tak je fakt jako dost naprtno, hele, co si budeme. Takže šup, další armor mám na sebe, dej mi další waveku. Kolika tady je to vůbec waveka? Jako, 10 wavek je ve finále, jo. Tak to je docela dost. Snad to potom teda jako přežijem nějak, těžko říct, jo. Super, to tu máme. Dostaň ho. Tak, skvělý. Štít hezky využijem. Dobrý. A ještě dáme máme nějaký jenom skeletony, jenom a jednoho zombíka, jo? Že já si vezmu teda spíš asi jídlo, protože mám jako malý hunger. I když já můžu využít taky jako šípy, že jo? Co chceš dávat tady sniper duel? Nebo jak to mám jako chápat? Se zombíkem se sniper duel fakt jako dávat nebudu. Dobrý, a ještě tebe. Dobrý, a už jenom tady jedno toho skeletona máme to hotový. Šup, hezky k němu. Teda si se k němu vůbec dostanu. Ještě, šup, dobrý, máme to, super. Takže, nějaký lepší věci tady máme, takže Magic Wanda, pozor. Tak možná ty hvězdičky, to bude asi jako mana. Jak to teda jako reálně vypadá? Což je docela cool, takže můžeme teda využívat manu, jo. Možná ta mana mi bude dávat HPčka, těžko říct. Skvělý, máme teda full HPčka a pojďme teda na další waveku, hned zkusíme teda, nebo radši to zatím zkoušet nebudu, jo. My byste se teda možná mohli povračit sami, ale tak nevadí, už jsem to teda takhle hezky udělal. Potion of Swiftness bychom si teda mohli vzít, abychom byli daleko rychlejší, aby nás ještě tak nemohli takhle dostat. Ale už jsou tady dokonce i pavouci, jo. Docela jako fajn, no, jako to jako je velmi, velmi úžasné. Ještě tamhle máme teda 3, koukám. Možná lepší než teda ty zombíci, jo. Ty možná jako byly asi daleko těžší, co tak jako to vypadalo. No, dobrý, je to mrtvý, takže skvělý. Tady další věci si můžem dát na sebe. Nechápu, proč tady mám sekerku. Neříkej mi, že sekerka má daleko větší damage. No fakt, že jo, hej, ona má 9 damage, to tak to je super. To bych nečekal, že má sekerka 9 damage. Podle mě to je Akadion předělaný, protože v reálu podle mě sekerka nemá 9 damage, jako fakt ne, jako. Jdeme na další waveku, 4 z 10, easy, takže krásně se sekerkou to tady jako rozbombíme. Na 100% to prostě těch 9 damage, jako to nemá. 9 damage má většinou jako diamantový sword. Teda pokud máte samozřejmě nějaký ten enchant, že jo,
co si tak jako pamatuju. Takže na 100% to takhle jako není. Jenom oni to podle mě nějak upravili, aby to takhle jako opravdu vypadalo. Abyste fakt dávali ten větší damage, když už teda jako dostáváte nějaký ty lepší věci. Takže okej, okay, už jenom dva zombíci a je to hotový, hezky můžu zůstat takhle dají nahoře. Díky. Takže co tam máme dál? Ironové věci, to se celkem dozhodí. Máme tady dokonce i nějaký poťáky, což je instant health, dobře, anebo strenčka, dobře, tak ta strenčku si na 100% vezmu. Já si vezmu dokonce i regeneraci, ta se opravdu hodí. Ironové věci na sebe, díky, a můžeme teda pokračovat zase dál, takže koliká ta vývka? Pátá vývka z 10. A pak už máme jako konečně hotovou tu mapu lidi, jo, takže to bude hodně vtipný. To je strenčka a 9 damage, to bude ještě vtipný, to jo. Hele, to je docela dobrý, ale vám normálně ty pavouky na jeden hit, to je hustý. Dobrý, ten tam vybouch, easy. A už jenom tady hezky zombíka, takže šup, zombíku. Ještě, všichni, ještě někdo? Kdo je? Tady jsou, hele, oni jsou nahoře. Oni se schovali nahoře, no tak jo. Tak to vlastně dáme, ještě v pohodě. Vy už jste ještě tady. Kolik vás je tady? To je šílený. Ještě dva mobilové. Nahoře se mi to vlastně ukazuje, no, kolik vás tady ještě je. Jeden, druhý hit. Dobrý, wavka hotová. Takže ukaž mi, co dostaneme zase za bonusy. Jasně, nějaký poťáky. A samozřejmě zase lepší armor, takže už máme teď kompletní ironový armor, a to je hodně dobrý. Zase další strenčka, co tak jako teda koukám, takže tu strenčku bych si teda mohl vzít. No, možná jsem tu strenčku teda neměl, to mě teďko dostává, že jsem ji fakt asi normálně neměl. Vezmu si HPčka a můžem teda na další vejpku. Easy, 16 z 10, tak uvidíme teďko, jak tohle dopadne. Kámo, teďko já mám fakt všichni na hit. Tak to je hodně hustý. Tak to je mega hustý. To se mi hodně líbí. To se mi hodně líbí. Hele, ty jdou tady proti sobě. To je easy úplně totálně. To je úplně totálně easy lidi. Úplně čuč. Prostě na hit všechny, protože mám tu strenčku, že jo, to je fakt krása. Jeden, druhý, dobrý. Creeper, ty chcípni raky, dobrý. A ještě jeden mob a to je tady ten krásný. Skeleton a je to hotový. Dobrý. OK, oh, Golden Apple a ironový mečík. Ten má tady teda damage jako 6, jo. Což teda asi jako dávat jako si asi nebudu. Vezmem si ty šípení brát nebudu, vezmu jen ten instant health, protože ten se prostě hodí. Takže šup, takhle, instant health, čus. Jo, to jabko si radši taky zatím jako necháme, kdyby náhodou potom nikdy nevíte. OK, jdeme dál. Sedmá wavka, pozor, už tady začínají být ty týpci. Ty jsou docela dost jako na pěst. Ou, oh, neříkej mi, že mě zabijou, kámo. Oni jak mají tyhle ty kuše, tak jsou docela silný, no. To nebude moc dobrý, kámo, už mám dvě HPčka, takže jo, vidím to na golden jabko. Dobrý, jabko máme. A co ta vantka? Oh, to je cool, tak to je mega cool, to je mega cool, tak to se mi fakt líbí. Dobře, pojďme teda na ty skeletony, jeden, druhý. Ještě tamhle teda máme nějakýho toho jednoho evoukra, nebo kdo to je, a tady tohohle týpka. Tak pojď. Dobrý, to bylo easy, jsem má čekal, že to bude daleko těžší, takže máme aspoň další dvě jabka. OK, máme ironovou sekeru. A zase instant health, díky, takže instant health, děkuji. A pojďme se do toho vrhnout, pojďme na osmou wavku z 10. Ty krásová starie. Pozor, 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 pozor. Tohoto se mi moc nelíbí. Týpek se sekerou, no to není dobrý, to není dobrý. Radši vypadni. Rychle, vem si jabko. Onem. Cítněte všichni najednou, to není dobrý. Hele, jeden, druhý, třetí, skvělý. Protože já už jsem je teda nahitoval, takže to se krásně hodilo. Šmáte, vy jste fakt těžký, jo. Dobrý. Ty krásu, to bylo hodně špatný. Tak pojď. Dobrý. Tak to bylo hodně těžký už, jo. Začíná se to fakt stěžovat, jak sviň. Já si jenom asi tady předpřipravím tyhle ty instant healthy, protože to se fakt bude hodit. A no má získali jsme lidi trident, takže to se taky bude hodit jak sviň. Trident si vezmem krásně, jinak absorption stále máme na sobě. Já si vezmu teda jabko jedno a já jsem asi ready. Tak kde má to? Ty krása, OK, už jsou tady teda blazové. To bude ještě vtipný. Sakra, mám vidr na sobě, protože on mě hitnul. Zmetek jeden. Sabo, dobrý, hoši, ne, nechte to. Opovažte se. Hoď to po něm. Skvělý. Hele, hoď to po něm. Jak se to dává, jak se to vrací ke mně, to je super. Hele, hoď to po něm. Hoď to po něm, sakra, jsem to poděl. Takže si vezmeme další jabko. Nemám tady jabko znova? Mám tady jabko znova, skvělý, tak to se celkem hodí. No a pojďme na to teda znova, já budu asi muset jít nejdřív po těch blazech, jo. Takže blaze, skvělý, vychcípněte hned. Dobrý, potřebuji toho druhého blaze, co tady teda jim tak jako poletoval. Moje se tam pozabijí klidně sami, jo. Počkej, ten vidr, kámo, ten vidr, to není dobrý. Sakra, kolik mám HPček, to dosedej na sebe, díky, ty umři. Šišmana, kolik vás tu je? To je špatný, to je těžký jak svin teďko už. Kámo, teď je to fakt těžký a musím být doma pomalej, jak já nevím co, prostě musíme jít po nich, pomalu ale jo, pomalu ale jistě. Hele, blazové, dobrý, druhý blaze, ještě tamhle máme třetího blaze, jo, hele, vrať se, počkej, on se mi dal jenom ten trident. Možná kdybych používal tu magii takhle ze zhora, tak by to možná mohlo být nějak lépe, no, ale teda mě přijde, že ta magie teda nedělá vůbec nic, teda, jo, což je velmi, velmi špatné, takže hele, blaze.
musím rychle zdrhat prostě lidi, já nesmím být u všech, protože mi potom jdou po mě úplně totálně všichni a je to hodně špatný. Ty vidrové jsou taky docela dost na pěstra, jako to je fakt jako špatný, ale dobrý, aspoň jsou už všichni mrtví. Ještě? Aha, já už nemám manu. Dobrý. Dobře lidi, takže poslední wavka, jo. Tohle bude hodně špatný. Kdybych tady měl aspoň nějaký lepší armor, ale prostě nic tady není, jo. Hele, počkej, luk dáme do háje, šípu máme teda habaděj, takže to nepotřebuju. Jídlo, to si taky asi nemusím brát, takže jdeme na to, jo. Takže, to dáme sem. Strenčku, tu bych si teda mohl dát na 100%, takže si ji dáme. Pojď, nebo se ještě nejdřív vyhýluju. Já bych byl hrozně rád, kdybychom měli další za 100 jabko, ale my už žádný jabko nemáme. To je úplně strašně na prd. To mě strašně štve, jo. Ok, takže pojďme si to předpřipravit takhle a myslím si, že jsme na to ready, takže jdem na to. Finální waveka lidi, jo. Ježíš má tyhle ty zmetci, no to bude hodně zajímavý. Když tady bude všechno lítat, ty kráso. Aspoň to je teda všechno na hit, ale jako jo. Takže by to nemělo být zastavit jako těžký, takže pojď mi, no pojď fantome. Hele, počkej, já v tom fantomu mi to hodím, tak není nic, no. Oce, no tak zmetku. Jo, pěkně jsem se trefil, to je, kdybych doma trefil bingo. Dobrý. Hapka, dobrý. Hapka další. Díky. Ještě tady máme nějakýho fantoma někde. Pojď rychle, dostaň se k němu. Ok, super. Tyhle ty fantomy můžeme dostat i taky na hit. Dobrý, dělej, pojď. Musím klikat jak sviň. Dobrý, ještě jednou a máme to. Ještě dva mobové. Jaký je ten druhý? Je to tamhle. Dobrý, jeden mrtvej a ještě poslední a máme to. Je to tam. Dobrý, máme to lidi, skvělý. Takže teďko jsme teda dostali finální klíč a uvidíme, co se teda sakra bude teďko dít, protože já fakt vůbec nevím, jak ta mapa by měla jako končit. Doufám, že se odsud dostaneme jako tímto skončí, nebo já nevím, já se teď něco? Těžko říct, že jo? Hele, co se teď stane? Jasně. Takže ten hack najednou zničil, nic už tady teďko teda není. A máme to. Reset complete. Počkej, co se děje? To nejdobrý. Prý, že někdo ukradl recept na antihmotu a zároveň i sebral někdo nějaký plány na stroj času. To je hodně zajímavý. Nicméně tady bylo napsáno, že to be continued. Takže je možný, že tato mapa bude mít někdy v budoucnu pokračování, což by bylo hodně super. Ale tak či tak lidi, tohle je všechno z té mapy. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud dáte like, uvidím se někdy příště. Tak zatím, čus.